Možná na vás působím, že trošku machruju, když si myslím, že vztahům rozumím. Ale nerozumím. Tohleto video vzniklo hlavně kvůli tomu, že tyhle ty chyby, o kterých budu mluvit, dělám neustále dokola. A hlavně tady tuhletu. Já to udělám, lásko. Slibem nezarmoutíš. Jenže neustále zapomínám, že ve vztahu slibem nezarmoutíš jenom na začátku. Když jej nedodržím, nekomunikuju nebo nechám jen tak ve vzduchu viset, tak se můžou vdít docela velké věci. Můžeme si přiznat, že už tak jsou vztahy dost těžké. Tak proč do nich přilévat? Přilévat tak, že do nich budeme dávat nějakou neurčitost, chaos a falešná ano. Nicméně, co nám říká literatura? Literatura říká, že existuje jakýsi integrovaný muž. Co dělá takový integrovaný muž? Asi přesný opak, že? Integrovaný muž nemusí všechno zvládnout. Naopak. Jenže když něco nezvládá, tak to řekne včas. Protože není problém se samotným ne. Problém ne je, pokud ho použijeme příliš pozdě. Po slibu, po dlouhém mlčení, nebo v době, kdy už s námi žena počítala. Takže než řekneme další jo, aby jsme měli pro tentokrát zase klid, zamysleme se nad tím, že vlastně ženě možná nejde o ten splněný úkol, ale především o to, jestli se na nás může spolehnout. Takže vlastně jasné ne včas přináší víc bezpečí než falešné ano. Neznamená to být tvrdý, ale znamená to být čitelný. Žena ve finále nechce, aby jsme všechno zvládli, ale chce především vědět, na čem je. My jsme tak trošku nahlédli do nitra ženy, ale pojďme ještě hlouběji. My si totiž všichni uvědomujeme, že žena má během měsíce několik fází. Dynamickou, ovulační, luteální, menstruační. A všichni si uvědomujeme, že vnitřně se jako něco děje. Ale málo si uvědomujeme, že ono se toho hodně děje i navenek. A že se na to můžeme docela dobře připravit a předejít tak jako nějakým hádkám, vztahovému napětí nebo nějakému zklamání. Tak pojďme se na ně jako detailně podívat. První začneme dynamickou fázi. Tady je to jednoduché. Tady se holka chová trošku jako kluk, jo, má prostě tah na cíl, chce prostě sportovat. Tady není potřeba velice nic plánovat, když prostě přijdete, hej, mám tady super výlet na 3 hodinky a je tam skvělá kavárna, tak ona do toho prostě s váma půjde. Ovulační fáze. Věřím, že v téhle fázi se cítíte jistí v kramflecích, ale je taky dobrý si říct, že žena v tomhle období vyhledává společnost. Jo, takže super čas na to vzít na nějaké rande, nějakou větší sešlost. Možná není na škodu vzít na nějaký třeba hudební festival, kde prostě je mraky lidí. Luteální fáze neboli kreativní, tak tady už to začne trošku skřípat, protože žena si začne uvědomovat ty nedostatky kolem, takže nepořádek, nedokončené věci. A taky za ní nechoďte s nějakým jako plánováním. Naopak, dojděte s hotovým plánem, ale tentokrát něco menšího, takže místo velkých hor spíš nějaká menší procházka po okolí. A poslední fáze menstruační. Tady už je žena hodně unavená, takže ideálně ji ničím nezatěžovat. Vzít deku, čaj a pustit nějaký seriál. Takže jestli předtím v nějaké fázi bylo projevem lásky vzít ji někam na výlet, tak v téhle fázi je projevem lásky zůstat s ní doma v klidu a v bezpečí. Takže teď už trošku chápete, že stejný plán před několika dny byla velká romantika a dneska je to spíš vztahový survival kurz. Cože, vy se v tom nevidíte, jo? Tak já právě pořád docela jo. Ale jako částečně integrovaný muž slibuju, že v příštím plánu zohledním tempo, energii a způsob právě probíhající fázi. To slibuju, to přísahám. Možná se ptáte, co s tímhle. Pro svou ženu děláte první, poslední a přesto máte pocit, že není úplně šťastná. Problém může být v tom, že každý z vás mluvíte trošku jiným jazykem lásky. Ono jich je několik, já zmíním těchto 5. Slovo, skutek, kvalitní čas, dárek, fyzický kontakt. Ono by to vlastně vydalo na celé video, ale pointa je v tom, že pokud vaše žena hovoří jazykem lásky kvalitní čas, to znamená, že chce být s vámi, chce cítit, jak jste přítomný, chce si s vámi povídat. Takže nejenom nějaké sezení u seriálu, jo? A vy jste místo toho celé dny v práci a vyděláváte na nějaký hodnotný dárek, tak to fungovat nebude. Ano, taky je to moje téma, dělám na tom, jo, já jsem pořád v práci a moje žena by chtěla být se mnou a já jí to kompenzuju prostě nějakýma dárkama, jo, takže... Ale dělám na tom, snažím se, opravdu. Zralá láska není jenom dávat.
Zralá láska je dávat tak, aby to ten druhý cítil. Takže nejenom říkat, lásko, já se snažím, ale zeptat se, cítíš to jako lásku? Je to to, co tě dělá šťastnou? Teorii máme víceméně za sebou, tak pojďme do praxe. Typicky jste v obchodě, máte koupit jahodový jogurt a teď tam přijdete a v tom regálu není. Tak uděláte co, že jo? Zavoláte a říkáte, lásko, jahodový není, ale mají tady borůvkový, čokoládový nebo skyr. A teď se zastavte, okamžitě to položte, ten telefon. Vemte první jogurt, který se na vás usmál, maximálně napište zprávu, že jahodový nebyl, tak jste vzali borůvkový. A jdete dál. Vyřešené. Potom doma možná bude nějaký hejt, ale ona třeba řekne, když není teda jahodový, tak ber ten čokoládový. Se to naučíte. Ale nezatěžujte ženu rozhodnutíma. Fakt ne. Ona v té době, kdy jste byli v obchodě, už to považovala za vyřešené a nechtěla se k tomu znova vracet. Jo? Takže když jsme v té praxi, tak já vám řeknu, jaká je moje nejčastější chyba. Jo? Vybíráme nějaký výlet a tam je prostě stovka variant, co se dá jako dělat. A teďkom já mám tu tendenci s ňou každou tu variantu probrat. Protože si myslím, že to tak je správně. Že má vědět, co je za možnosti a že má mít možnost se k tomu vyjádřit. Ale to je úplně špatně. Jo, tady šlo o to, že ona mi dala ten úkol, abych vybral skvělý výlet a očekává, že já prostě na základě nějakých kritérií vyberu tu nejlepší možnou možnost. Když už jsme u toho, tak vám řeknu ještě jednu chybu, kterou dělám docela často. Když už ten plán máme vybraný, tak já si pak všimnu, že tam někde je prostě nějaká zajímavost nebo třeba farma. Takže se zmíním, že možná, kdyby náhodou, tak bychom se tam mohli zastavit. A to je chyba, protože už se to řeklo nahlas. Automaticky se to stalo součástí plánu. Ta žena už si představila, jaké produkty si na té kozí farmě může nakoupit. No a když pak kolem toho jenom projedete, tak si nepřejte být s náma v tom autě. Takže jak tohle téma uzavřeme? No jednoduše. Nejlepší je mít jeden promyšlený návrh, než stovky možností. Všechno důležité jsme si řekli, tak máme hotovo, ne? Až teda na to, že s holkama není nikdy hotovo. Tohle se mi taky děje skoro pořád. Přestože jsem si to půjčil z jedné knížky, tak opravdu, nemá $1 000 000, ale řeknu vám to. Týpek prostě přijde domů, jo, a říká ženě, dneska jsem vydělal konečně ten $1 000 000. A ona říká, no jak jako, já jsem na tom prostě makal 10 let, tyjo, a teď to konečně mám. A ona, dobrý, a koupil jsi ten chleba? Počkej, jak lásko, jak chleba? No, říkala jsem ti to včera 2krát a dokonce jsem ti to psala do zprávy. Miláčku, já tady mluvím o $1 000 000, my si můžeme koupit celou pekárnu. A nakonec ten rozhovor směřuje tak, že vlastně ten borec to vzdá, jde koupit ten chleba a v hlavě mu to prostě šrotuje a říká si, tyjo, jak to, že je zase nespokojená, já jsem fakt na tom prostě makal a jak to? A celá ta pointa je v tom, že vlastně ona si to uvědomuje, že máme z toho radost. Ale ona si našla to slabé místo, kde nás to prostě bolí a ta nás štípla. Ne proto, že nás chtěla štípnout, ale proto, aby jsme si uvědomili, jestli je to skutečně ten náš cíl. Jestli prostě nám nešlo jenom o to její pohlazení nebo prostě o nějaký jako její poděkování. Jestli je to skutečně to naše, jestli z nás cítí tu šívu, jestli se necháme rozhodit nebo ne. Takže, přátelé, až jednou budete v takové situaci a ona vás zase štípne, tak jí možná poděkujeme za to, že se nás snaží probudit, aby jsme si uvědomili, jestli jdeme za tím, co skutečně chceme. Jo? A tím bych vlastně tohleto videjko uzavřel. Já moc děkuju za pozornost, jestli jste teda vydrželi až do teďka, tak doufám, že bylo to videjko aspoň trošku vtipné a zajímavé a že jste se i něco zajímavého dozvěděli. A budu samozřejmě vděčný za nějaký ten like, jakýkoliv komentář. Díky moc a uvidíme se zase u nějakého třeba videjka. Čau, čau.